Krásný den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu moudrou ženu Evu Válovou. Děkuji. Ahoj, Evi. Děkuji za přivítání. My si dnes budeme povídat o důležitých a i náročných věcech, situacích. Taková doba přináší právě ty témata, že jo? Tak bychom se mohli na to přesně podívat. Tak. A tak se mě napadla ty, že máš zkušenosti s lidma, vlastně pracuješ jako poradce napříč vlastně vším zdravou stravou, čili tělem, poradce ohledně psychiky, mentálu, úplně všeho. No, snažím se. Co mi přináší vždycky moje poslání, tak se snažím nějakým způsobem tvořit a obrovsky mi to teda baví. Uvidíme, jak to budeme pokračovat dál v těch nových energiích, které přichází. Doufáme, že nám přijde ta hlavní podpora našeho rozvoje, abychom mohli to předávat dál a léčit okolo sebe tolik bolesti a tolik lidiček, kolik to potřebuje. Ale víš co, než se dostaneme do těch nových energií, zůstaneme ještě na chvíličku v těch starých. Máme v podstatě, teď už je to rok za sebou, koronaviru, v podstatě je to rok. Je to rok, ano. A jak se na to díváš, jak to vnímáš ty a jaký máš ty s tím zkušenosti? No, je to rok dlouhý doby časově, ale jako vesmírně je to taková jako sekunda nebo nějaký čas, který je svým způsobem omezený pro to lidstvo, jakoby daný téma. Že vlastně ale rok není nic, ano, celý ty dlouhý historie lidstva, tak to myslíš? Tak to myslím, takže my jako lidi to vnímáme trošku jakoby daleko hůř, protože žijeme ve 3Dčku, je to daleko prodlouženější, hustější, jiné energie tady jsou na zemi, ale vesmírně to je opravdu cílený a úplně ne jakoby se špatným záměrem. To, co všechno vidíme. Takže z tvýho pohledu je to řízený ze zhora. Já to cítím, že to je ze zhora. Je to ze zhora ve formě toho, že to lidstvo pravděpodobně a určitě jsme žili nějaký život, která uzavírá nějakou starou etapu a potřebujeme se vyvíjet dál, ale jak jinak, než nějakou určitou nějakým symbolem zastavení a kouknutí jako zpátky do toho času. Rok byl ta dlouhá doba, pro někoho hůř, pro někoho je takový určitý utrpení, ale záleží, jak to vnímá, ale pro mě třeba to byl stav tvoření. Okamžitě, jak přišel nějaký takový stav lockdown a nějaký uzávěry, tak jsem říkala, proč to přišlo, proč nám přišel toto téma jako konec. Teď konec toho, co já prostě chci dělat a tak dále, takže moje vědomí, moje vedení teda mi dává i jakoby představu nebo pomáhá mi v tom, jak mám tvořit dál a pomáhat. Takže i v tomhletom čase u závěry jsem dokázala v sobě najít takovou tu sílu a začít vlastně tvořit nově a objevovat to neobjevené, i když to je v naší individuální práci taky na sobě a tak dále. Takže využít toho času všeobecně. Čili chceš říct, že jsi měla možnost se víc zastavit? Ano. A že jsi měla víc času na sebe, objevit v sobě něco, co jsi neměla vůbec čas? Přesně tak. A myslím, že i všichni, protože v podstatě my jsme žili jako směrem ven. My jsme žili na výkon, na dávání energie do společnosti, do systému, do takových věcí, které vlastně ani sám sebe člověk nevnímal. Takže to zastavení je, jsem tady já, konečně jsem tu já a co s tím já udělám. Takže dostávali určitý jsme symboly, někdo to obrovsky jako cítil jako poškozování, ale pokud to umí člověk uchopit a má nějakého poradce, vedení, takže dokáže se posunout dál. A myslím si, že za ten rok máme tolik zkušeností a tolik jako věcí, které jsme mohli pochopit. A ty, kteří to nechápou, už jsou zase vedle bytosti, které můžou pomáhat a věc je z toho úskalí, z té určité represe nebo nějakých temných destruktivních programů. Takže myslím si, že všechno má svou polaritu. Jsou tady třeba maminy, které mají doma 2-3 děti. Všechny 3 děti jsou paralelně na distanční výuce. A teď třeba sami to učivo nezvládají, že jsou na základní škole. A do toho ta mamina ještě musí přes den udělat svoji práci pro svého zaměstnavatele. Teď ještě dětem uvařit, kompletně se postarat. A ty to mají samozřejmě mnohem těžší. A co bys jim poradila? Nebo jak vidíš tu jejich úlohu, že asi myslí úplně na všechno, jenom ne na to, jak mít čas pro sebe během toho dne, když musí toho tolik zvládnout? Určitě ty ženy dostávají takové lekce, které vlastně si každá s tím poradí, buď rychleji nebo pomaleji. Pochopitelně jsou to věci velice energeticky silné. To znamená, když ty děti chodily do školy, já jsem měla možná čas pro sebe,
A teďko není, nakonec není, takže co s tím udělám? Udělám to, co je pro nás chod prioritní. Pro mě a pro ty děti, eventuálně nějaký běžný úklid, nějaké věci, ale co je pro nás prioritní. To znamená, abych já byla pořád v síle, aby nezapomínala na sebe. To znamená, ať je to jakkoliv, doporučuji i psychologové, prostě se i ráno oblíct do oblečení, aby ta žena se cítila, jako že jde ven nebo uvařit snídaní, aby se oblíkla, pokud na to takovou nějakou sílu má. Pokud ne, tak to nechá proudit s tím, že se dokáže v podstatě sama sebe poznávat, na co má, na co nemá. Pokud jí to snižuje natolik, že si neví rady, tak může požádat o pomoc nebo nějaký poradenství, někam si zavolat a tak dále. Těch linek je všelijakých dost. Myslím si, že se hodně ta společnost jako kompaktně už teď stará, že jsou různý jako psychoterapeutický linky, kde se můžou zeptat, kde se můžou prostě obrátit a tak dále. Takže je to takový běžný proces. Když pochopíme, že to má nějaký celospolečenský úkol, tak dokážeme se vlastně na to jakoby poznést, ale určitě se sebe projektujeme. To, co vysíláme do toho svého okolí, tím vlastně my si tvoříme to okolí. Takže někdo je takový zlehčenější, lehkomyslnější, zvládá to rychleji. Někdo má zablokovaný to, že mají obrovský strachy, co se bude dít s existencí. Ale starý svět tady skončil. Tady si musíme uvědomit, že starý svět skončil a začíná to úplně nově. Úplně nově k tomu, když ta práce mi nevyšla tato, bude jiná, bude lepší, budu ráda tvořit v tom a v tom a v tom. A pokud to držíme násilím, tak si způsobujeme obrovské blokády. To znamená třeba na játrech, zrovna tento měsíc je březen, že jo, je to tvoření toho ega, kdy se vlastně nechci zbavit něčeho, co jsem byla zvyklá nebo zvyklý a tvoříme si právě takzvaný blokaci, že třeba spadneme do deprese, nemáme sílu, ubíráme si sílu. Velice pomáhá příroda. To znamená být dopoledne doma, udělat ty úkoly a tak dále. Pokud se už můžu vzdálit někam do přírody, tak si vyvinout nějakou sportovní hru. Je to tvoření, je to prostě tvoření a najednou zjistíme, na co máme. My vlastně jsme byli zvyklí takový servis na tom tácu, jakoby udělej, přines, podej, něco jsme rychle snědli a zase na výkon. Takže v podstatě teď máme ten čas pro sebe, pro sebe. Jo, takže je to opravdu, bych řekla, posunutý a myslím si, že jsme na konci etapy toho velký zkoušky, toho lockdownu a bez té korony, která musela přijít jako proto lidstvo, abychom se odešli od toho konzumu, odešli jsme vnitřně do svých rodin. Děti v těch rodinách vůbec nevěděli jsme, koho máme vedle sebe jako partnera, jako, jak vůbec děti jsou na tom a tak dále. A najednou je důležité uzdravit svou rodinu. To apeluju na všechny rodiny, my všichni se snažíme dávat energii ven a tvořit politiku a všichni jsme politologové a virologové a tak dále. Ale většinou ty ženy a kdokoliv třeba v té domácnosti mají třeba utrpení a mají spousta starostí. Tam si tu rovnováhu udělat a zjistit tu svoji cenu. Cenu. Čili vnímáš to jako zastavení, introspekce. Ano. A i ohlédnutí, nejenom dovnitř se podívat do sebe, ale i ohlédnutí za to, co jsem dělala správně, co jsem dělala třeba neideálně. Ano, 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 přesně ta taková oprava. Že je zastavení přesně, taková korektura oprava, toho korektura, všeho. Přesně ta oprava toho, co já vlastně jsem činila proti sobě, anebo někomu, aby se člověk sebe projektoval a opravili jsme se. Ono to bude trvat trošku díl a co je zásadní, otvíra srdíčka, protože tyhle ty blokády, které nám vlastně jako blokují tu radost z lásky nebo z radost ze sebe, je blokády na srdeční čakře, kdy vlastně necítím, nevnímám to, co vlastně potřebuju, ty svoje potřeby, dělám to automaticky, okamžitě se vysiluju natolik, že ztrácím sebekontrolu nebo nad sebou určitý jakoby, no, radost, ale jako tu sebeprojekci, kterou můžu tvořit v lásce, kterou jde operativně rychle, baví mi to. A k tomu směřujeme, protože jakmile dělám práci, která mě nebaví, tak vynakládám 3x nebo 4x tolik energie, než bych třeba dělala, která práce mě baví. A o to jde. Takže to je úplně jedno, co dělám, ale musí to tady otuď, co srdíčka. To je celý ten proces a myslím si, že ženy jsou hodně empatický a právě tak dokonalý svým způsobem, ten ženský princip, myslím, jakože i muži máme takový jakoby zjemnělý, ale že cítí tím srdcem, že nejdou přes ty
ega, který vlastně nařizují a dělají a tak dále, a že se obrovsky jako spojujeme. To znamená, i v tom páru se nachází ty bytosti k sobě, nachází jakoby svoje cesty. To jsme viděli teďko 8. mdo, že jo, vlastně, že jo, Mezinárodní den žen, všichni, ježiš, to je mezi, to je komunistický svátek a tak dále. Ale vůbec to nebylo od věci toho, že začali ty muži si vážit těch žen. Ale to bylo jinak. Jinak to bylo. Ale i to bylo cítit tak, že cítila jsem, že ty muži, ty ženy začínají potřebovat nebo vnímat vedle sebe, že ona je drží, ona drží to rodinný krb, ona je tam proto, aby ho vyslechla, když mají veliký funkce, aby mu vyprala, udělala tyhle věci, tohle, a začít opravdu ty věci, ne automaticky, jak to bylo vždycky, ale vážit si ty ženských, doceňovat, perfektně, což je obrovský posun, jo. To je. A to je právě tím zastavením. Jo, určitě. Že ale když pořád jenom někam běžíš v tom životě, tak nestíháš pozorovat, co se vlastně děje okolo tebe, ano. I co se děje s tebou. Přesně, a když se konečně zastavíš, tak teprve potom se ohlížíš. Jo, přesně tak. No. Kam jsem doběhla, proč jsem tam vůbec doběhla a co se se mnou děje? Tak. Já to přijala jako by transformaci, vůbec jako vnitřní transformaci celého teda světa globálně, ale i teda vlastní osoby, jakože jo. Tak jsem to pojala jako by, aha, tak co s tím uděláme, kam, co se posuneme, co opravíme a tak dále. Jo. Začalo tvořit hodně v domácnostech, se opravy v domácnostech, že jo, malování, všechno se začalo tvořit teďko nově, jo. Jo, spousta lidí si předělali byt, ano. Zrekonstruovali přesně, kompletně. Přesně tak, šli na procházky konečně spolu, čtyřčlenná rodina, najednou zjistili, aha, my tady takhle fungujeme a takový v radosti, jo, najednou začali vázat ty vazby mezi sebou. A tam, když se uzdraví ta rodina, tam je ten základ, protože když uzdravíme sami sebe a rodinu, tak můžeme potom uzdravovat celou společnost a vlastně působit dál. Takže je to opravdu důležitý, no. To, co vlastně se děje v nás, tak jak by si ještě vnímala celý ten rok, jak to působí na společnost a co, vlastně jaký úkol, dejme tomu, ten vir má pro společnost, čím jsme se my jako společnost mohli posunout? No, určitě speciálně máme teda, jak říkají, Česká republika je nejvíc teďko v nejhorším stavu, kde máme nejvíc virů a kde máme nejvíc mutací a tak dále. A proč to vůbec vzniká, že jo? Já se většinou říkám, aha, tak něco se stalo to, co vlastně z nás plyne daleko víc, protože jestli jsme nějakým způsobem jako bolavý a pokřivený a nějakým způsobem jako virově, říkám, tak se vlastně musíme očišťovat, to znamená tak očišťovat natolik, abychom do té srdeční čakry, jak se říká, že Česká republika je srdíčko Evropy, tak je to taková zkouška, je to teda někdy je to takový, jako bych řekla, tvrdšího rázu, protože časově se to jako zrychluje a je to na nás větší tlak, o to máme větší takový, jakoby odbloky a strachu a i některé dušičky teda odchází, takže nedávají to, že mají určitým způsobem jako ty vibrace, bych řekla, dokončený nebo jakby na té zemi určitým způsobem, ale jestli se rozhodnou odejít, to je nějaká určitá svobodná volba, ale jak to chci říct tomu, že ta společnost je očišťována natolik, abychom v budoucnu měli pevný základy a otevřené srdce úplně do toho pramene, to z té srdeční čakry. Proto ta Česká republika je tak markantně zkoušená dneska naší společnost. K tomu, že se můžeme podívat na to zpětně, že třeba okolo říkají, ano, ono to probíhá normálně a tak dále, ale jak my jsme s tím operovali. Nechtěli jsme držet v nějakém jakoby lockdownu, chtěli jsme otevřít hranice, že jo, aby jsme nebyli uzavřeni. Každý to chápeme, tu realitu jinak. Ale pochopitelně, čím víc chci svobodu, ale co je svoboda? Svoboda je vlastně, že můžu svobodně tvořit. Svoboda je, že jsem vyspělý natolik, abych měl zodpovědnost sám za sebe. Neapelová pořád, stát mi nedal, tohle. Jsou to naše bloky z minulosti.
Takže čím víc jsme závislí na druhým, tím to vlastně předáváme ty společnosti a křičíme, hele, teď jsme nedostali takovýhle. Takže myslím si, že jsme na konci etapy toho pročišťování toho lidstva a s novým sluníčkem jarním přijdou třeba jiný jako vlny, které se vlastně, co vnímám třeba energeticky, jen tak jako proplujou, někoho pohladí, někoho pročešou a tak dále. Už to nebude takový dramatický pro každýho, ale pochopíte je ten, kdo na tom bude stát, na tom svým starým podvědomí, starých jako struktur, tak bude to muset pustit. Za každou cenu to bude muset pustit, protože to neudrží. To jsou věci, které tady už nebudou fungovat. Abych se řekl, já to budu tadyhle razit, jako to tady budu takhle dělat, neexistuje. Tady bude srdečně spolupráce, prostě to v lásce tvoření, taková pohodička. Doufám, že z toho dožijeme všichni. Vy ty jsi mluvila o tom, o starém světu, který končí, a o novém světu. Světě, dokázala by si to nějak jako konkrétněji popsat, jak si, co si někteří lidé mají představit, to ještě neví, co si tím myslela, co je to ten jako starý systém, ano. Starý svět, a co je to ten nový systém, nový svět? Starý svět jsme vlastně žili jako moje dětství a otázka možná do těch dalších 5-10 let zpátky, kdy jsme byli zařazeni do určitých parametrů, linií a museli jsme vytvářet podle systému nějaké výkony. To znamená, jsem byla nějak vyškolená v něčem nebo kdokoliv tohle a tady mi uděláte výkon na to a dostali jsme nějakou odměnu a nebylo dovolený nějakým jakoby svobodným tvořením. Bylo to teda jako zpomálu, ale nebylo to takhle k tomu starému systému dělaný, protože jsme vlastně energii dávali do toho systému. Oni nějakým způsobem nás ocenili, takhle řeknu, a my jsme tak fungovali, protože jsme fungovali na energii tomu druhému dávat. Neustále tomu druhému a tak dále. Myslíš třeba zaměstnavateli nebo státu? Právě proto, že jsme byli jako vedeni a nemohli jsme si nějak udělat, kromě třeba nějakých živnostníčků, který byli jako divadelníci a tak dále, dokázali z toho tvořit pro sebe a tak dále, ale dneska už se stavíme právě v tom novém kabátě nebo v těch nových energiích, že už jsme svobodní v tom svým rozhodování. Už za mě nebude nikdo rozhodovat, že já si třeba budu chtít tvořit v tomhletom a tak dále. Takže tam je ten rozdíl, ty expanze toho ukotvení, toho držení toho starého systému, ty kotvy, nepouštění a dneska už se to takhle jakoby rozpadá, úplně se to drolí a my jsme jako volní, svobodní a můžeme si vlastně tvořit, pochopitelně budeme formou nějakého společenství fungovat, že jo? Takže tam se to vždycky jako odrazí v nějakým, že rádi třeba tomu společenství připomůžeme nebo dáme třeba, jak říkám, daně nebo jaký jsou nějaký ty, ale musíme to cítit. Musíme cítit, že nebudeme poškozovány, vykořisťovány jako vnitřně. To znamená, jak těma energiema, mužským principem, kdy teda to tady obrovsky drželi ty muži, kteří to vládli celý světy a nechtěli uznat jakoby tu ženu, která, tomu zase vracím, ale ta žena dostává jako novej status k tomu, aby mohla se věnovat veřejnému životu, aby byla uznávána jako matka, jako ženu, že rodí vlastně všecko vlastně ona a ta její obrovská moudrost. Já si myslím, že moudrá je planeta, moudrost jeho ženského, ty polarity je tak hluboká, že kdo se na to může napojit, tak nemůže pochybovat o tom, že ta žena má trpělivost, pohladí, když je špatně, tak se rozdá, je obětavá a spousta věcí je tady právě na to, na ty honosní úrovni toho srdíčka. Jo, takže právě ty muži to dneska uvědomují, že bez toho by to nešlo a myslím si, že spousta že už přechází na tu polaritu a vůbec ty lásky i předávání tím tomu druhý pomoci. Je spousta partnerů, kteří už pomáhají, střídavou péči mají a tak dále. Takže začíná se to fakt tvořit v tom novém světě, v té nové věci. Čili, jestli to můžu správně pochopit, ten starý systém vlastně drží lidi skrze existenční strachy. Ano. V síti, ve svém systému a v podstatě lidi tím byli nějakým způsobem řízený skrze ty existenční strachy. Tak, a ten tak. Nový systém, přestože budeme dál platit zdravotní, sociální, což je nutný a ano, potřebný, ano. Tak přesto nebudeme jakoby manipulováni nebo
nebude možnost nás manipulovat skrze existenční strachy, protože teď ten rok jsme si to opravdu odžili, pročistilo spousta lidí svý nejnižší jakoby potřeby nebo prostě svý existenční strachy. Takže pokud se to jakoby vyčeše, vyjiskří, vyčistí, tak se to tím pádem eliminuje nebo zpřetransformuje. Přesně tak. Čili ten nový systém je o tom, že lidi jsou daleko svobodnější. Ano. A dobrovolně pracují, dobrovolně tvoří. Samozřejmě dostanou za to svoji mzdu. Jasně. Ale není to jako, že jdou do práce s tím, že se bojí o práci. Není přesně to tak. S tím, že prostě se bojí o spoustu jiných věcí. Čili je to svobodnější. Jo, určitě. Vlastně si způsob, ten systém bude, ten náš život bude vypadat velmi podobně. Stále budeme chodit do práce. Ano. Někdo bude třeba tvořit, že jo, jako, ano, že ano. Bude mít něco vlastního, což x lidí má svoje vlastní firmy, ale ne pod tím tlakem, tak, že musí přežít, ano. Ale pod tím, že ho baví tak, ta jeho práce. Přesně tak. Tak je to myšlený. A jestli tak jsem je to správně pochopila ve vztazích, vlastně ty vztahy mají, ten starý systém fungoval na jasných rolích. Ano. A ten nový systém funguje, že se ty role můžou prolínat. Tak. A hlavně oba dva principy, nebo žena, muž se navzájem budou doceňovat. Výborně, ano, přesně tak, no. Tak je to jo, myšlený, rozumím. Ano. Je to takové tvoření, no, je to taková spoluúčast toho tvoření a že člověk nemusí být tak stlačovaný do nějakých jakoby časových těže, ví, že za zády má krytý prostě toho partnera, že pomůže, kdykoliv tam bude za mnou, že si říct ano, aha, já tak dneska nemůžu a on telepaticky možná už tak se prostě tak propojí, že už bude tak empatický k té ženě, že hele, lehni si, já ještě udělám tohle za tebe a tak dále. Tak opravdu cítím, že už se to tak děje, ale ne v takovým tom našem světě, co jsme byli vychováváni ještě my, takže přeju jenom zelenou k tomu, no, aby se to rozvíjelo čím dál tím víc. A je zajímavý v tom, jak vlastně celý ten rok se očišťujeme z těch starých struktur, z těch existenčních strachů a z dalších podobných schémat, tak je zajímavý, že se to projevuje nejenom na jedincích a každý to zvládáme jinak. Že? Ano, ano. Někdo jde do toho hněvu. Přesně tak. A obviňování, a někdo jde zase do vnitřních depresí a pláče, smutku a do pláče. Ano. A je zajímavý, že se to projevuje i ve vládě, jo? Že tam jsou tak silný procesy. Když to tak pozoruju, já mám doma televizi a sleduju televizní noviny, ale dívám se na to z jiný roviny. A teď to jako sleduju spíš z toho psychologického hlediska a já říkám, já jim to vůbec nezávidím, jako klobouk dolů, to je transformace přímým přenosem. Přesně tak. Že se tam všechno vykřesá. Ano, přesně tak. Je to... Tam to je vidět nejvíc, jo, protože jo. Tam je převaha teda těch mužů a oni se to vlastně jakoby i trošičku jakoby čistí mezi sebou v podstatě, že jo. Takže řeší si to, no. Je pravda, že jsou tam i ženy, ale pokud fungují většinou na mužský princip, takže to tam ještě není takhle, ale tak říkám, je to přímým přenosu, vlastně vidíme tu naši strukturu těch různých politiků a je to i vlastně i významných právníků. Dneska jsem tuhle dostala informaci, že je tady 90 tisíc politologů v naší republice. Takže 90 tisíc mladých lidí, který každý je politikem a každý se snaží prostě mít nějaký svůj názor a vlastně ovlivňuje určitým způsobem nějakou jakoby situaci. Ale kde je ta pravda? Já můžu mít pravdu takovou, většinou ty televize slouží jakoby, jako do podvědomí těch bytostí lidí, který vlastně drží pod nějakým určitým tlakem nebo nějakou vazbou, kde hlavně teda ty mainstreamové tyhle ty televize a tak dále, že manipulují s tím podvědomí, že potřebují ty lidičky, ale jsou se svobodný rádia, jsou svobodný televize, internetové, je tam spousta. Ale myslím si, že už dneska jako ty mají trošku se vymaňují z toho, že to radši vypnou a budou mít takový nadhled, jakoby, jo? Že radši si půjdou zaběhat, radši si půjdou udělat něco pro sebe, že už jsou toho takhle přesycený všeho. Jsou i zmateční, jestli se mají chytnout toho nebo toho, takže něco jdou dělat pro sebe. To mám spousta okolo sebe lidiček, že už ty televizi ani nezapínají. Jo, my pro nějakou určitou kontrolu nějakých věcí, co se děje okolo nás, tak se na to chceme podívat a tak dále, ale my tu pravdu už můžeme trošku zhodnotit jakoby objektivněji, protože vnímáme tu energii těch bytostí a někdy to je opravdu ze strachu a z nějaký manipulace nebo získání moci většinou u politiků tak je.
což teda zase říkám, je zvláštní i u mužů, kteří jsou teď epidemiologové a virologové, kteří mají taky různý názory. Mm-hmm. Ono se to mutuje. A velmi odlišní. A oni, ano, mm-hmm. a oni prostě zkoumají ty terény mezi sebou, říkají si, že a proč ten to říká takhle, ten takhle, podrývají si různě tohle. Zase to opět je taková ta vlna, někdo tak to nechat straší, projít. Někdo uklidně. Jo, ale záleží, jak se k čemu můžeme napojit nebo se rozhodnout. To se říká aktuální téma vakcíny. Dobře, tak jako když to je jakoby pro mě a zhodnotím, že to je pro mě v pořádku, jako myslím za nějakého človíčka, tak ať si to nechá píchnout. Prostě je to pro jeho uklidnění a přijmutí sám sebe. Já ji potřebuju, tak si ji nechám píchnout. Nikdo ji nepotřebuje, nenechám. Takže v podstatě je to záležitost, uvidím, jak to dopadne. Ono tam trošičku to podvědomí toho celého světa je navakcinovat ty lidi. Je to forma těch vibrací, jakoby, jak bych řekla, té minulejší doby, kdy vždycky fungovala ta vakcína, vždycky byly, ať to byl tetanus, ať to bylo cokoliv, tak vždycky se zastavila nějaká epidemie. Takže uvidíme, jak to bude v tomto případě. Myslím si, že to bude takový vybalancovaný, že někdo se to nechá píchnout, někdo ne. A myslím si, že všechno je dobře. Jako všechno bude pro každého to správné, pro co se rozhodne. No. No vidíš to, a hned vystává otázka, jak ty se díváš na konspirační teorie, protože ty říkají všechno špatně, vakcína špatně, úplně všechno špatně, co se týká toho. Já si myslím, ty konspirační teorie, spíš si myslím, že ty lidi trošku lítají sami od sebe, jo? Protože nejsou zakořeněni, oni mají tolik informací, tolik jakoby, a neumí si to dát do toho kontextu toho, ty konkrétní doby. Takže ano, můžu to přijmout jako jakoby informaci, ale co to se mnou udělá a jestli nikdo nemáme 100% nějaký základy pravdy v tu chvíli, tak já jsem tak zodpovědná, že bych je nešířila dál. Pochopitelně můžu si v tom nějak jakoby houpat a říkat si, aha, možná to bude v tomhletom pravda, ale v tomhletom ne. Tak to radši prostě vymažu ze svého vědomího, nebo ty, co mi přijde ta informace, ale někdo v tom úplně žije, někdo to vytváří vyloženě, že jo? Ale je to manipulace. Za vším vidí nějaký podraz a nějakou podlost. Ano, ale je to o něm, že jo? Mm-hmm. Je to každý, vlastně nasáváme to, co potřebujeme, a když se s tím neumíme poradit, tak bohužel buď nás to někam smete, někam nás to zařadí, nebo nás to někam vytlačí, takže všechno je to o nás. Záleží, jak jsme my schopní se pohybovat v tom terénu. To jako je hodně teďko těch sociálních sítích, tam je informací, že už kolikrát to přejíždím jenom jakoby, aha, tohle dobře, něco mi zastavím, něco se přečtu, něco předám dál k zamyšlení, ale vždycky v tom hledá takovou, jako ten středobod, jo, mm-hmm. Ono vždycky ten kontext není úplně, jakoby to všechno pravda, je tam nějaká třeba dobrá myšlenka, OK, tak to přepošlu tak, kde vidím, že to ty lidi stráví, nebo že se nad tím zamyslí a že třeba je to pomůže posunout, nebo si udělat širší jakoby obzor náhledu nebo nadhledu toho, co je potřeba. Jako v dnešní době je to opravdu, ty mladí lidi lítají od zdi ke zdi. A tím, že jsou vykořeněni v té době vlastně po revoluci, kdy se vlastně všechno do světa řešilo a všichni měli studie a všichni byli vysokoškoláci a vlastně se jakoby nasytili tím bohatstvím, že bylo všechno, bylo jim to dáno na tácu, tak dneska jim je to zastavený, že nemůžou cestovat. Já mám spousta mladých lidí okolo i v rodině a prostě jsou úplně nepříčetní, že prostě už jenom kvůli tomu, že můžou cestovat, tak si třeba tu vakcínu dají, no tak jako ať si nedají, že jo, nebo dají, když to budou požadovat, ale je to, že mají iluzorní jakoby náhled na celý svět, že vidí jenom to cestování, ale co je zatím? Zatím musím se uživit, musím si všechno udělat a být soběstačný, pokud já chci být jakoby světové, jak se říká, jo. Je pravda, že oni mají zase veliké schopnosti těch, jak se jmenujou, ty počítačový, že jo, ajťácký, tyhle ty technické věci jsou rozvinutý, moudrý, to žádná, říkám, ale chybí jim to cítění sebe, jo, kam patří, aha, ta Česká republika, říkám, ty jsi tady vystudoval, dobře, a chceš pracovat v Německu, jo, a tak se odstěhuj do toho Německa, když ta Česká republika je tak špatná, protože v podstatě ty nedávají takový, a prostě hodnotí to natolik, že jo, tady to je špatně vedený a tak dále, ale žít se jim tady líbí.
žít tady, jsou v ochraně, mají tady dobrý zdravotní systém, třeba některý, že jo, a tak dále, ale pořád to zhodnocují s tím vnějším světem. Pořád jsme konfrontovaní, jako tady všechno špatně, nic tady nefunguje, celý svět západní, to je úplně špica, tam se aspoň žije a tak dále, jo. Takže co nám udělá ta zkušenost? Tak se tak běž a žij a uvidíš, můžeš přijít a říct, hele, takhle nebo takhle, jo. Takže konspirace jako, no, pro někoho to je jako zábava, pro někoho do toho někdo upadne, pak se z toho strachuje, že to nevyšlo a tak dále. Takže oni to i vyvolávají jakoby v těch lidech, ale jako myslím, že všichni si najdeme to svý, co nás osloví a někdo je takový zakořenější, možná i moje generace, nebo i to, že jsme měli pevný kořeny. Česká republika byla pro nás vždycky jako domovina a je po každý, proto i jsme jakoby narozený, já jako mluvím za sebe, jako duše, která to tady miluju, pro mě tady prostě ani tak necestuju prakticky, jestli jsem byla dřív v nějakých státech okolo, dobře, v pořádku, ale vždycky jsem se ráda vracela domů a to domů je tady, jo, a to nás vždycky pohladí, že víme, že to je prostě naše kořeny, no, ty mluví za nás. No. Mm-hmm. Ještě bych měla jednu otázku, Evi, a sice hodně lidí řeší, jak je možný, že zrovna my jsme na tom nejhůř. Kde se stala ta chyba, nebo v čem je ten problém? Jak to vidíš ty? No, já to vidím tak nějak... Myslím bez in-covid, jo? Jo. Vím, to... Takhle, určitě je to nějakým způsobem výchovný. Já si myslím, že jsme jakoby bytosti, nebo českým národu, trošku jemně pokřivenější sebevědomí. To znamená, vždycky jsme dějinami byli něčím ovlivněni. Buď to bylo nějaký přejezdy švédský, nájezdy nebo turecký. A vždycky jsme tak středem té Evropy, že se to před nás vždycky převalilo. A my jsme v podstatě se vždycky jako uhnuli, pak přišli Němci, my jsme se zase předali na stranu Němců, pak přišli Rusové, pak jsme se trošku jako to a dokázali jsme se jakoby podmanit ty silný vůli těch větších států, to se dneska malinko taky děje ještě, kde jsme trošku srovnávaný s těmi většími státy, ale se to trošku už blokuje, začínají se více lidí probouzet, ale věřím tomu, že to bylo tímhletím, že jsme se vlastně vždycky jakoby museli podmanit. A co se udělá s tím člověkem? Pokřiví se vlastně buď strachem, co se v něm objeví, ze strachu udám toho člověka, já tam toho řeknu, anebo závist, ten člověk má něco. Tak to jsou takový ty největší bloky, které jsou vlastně v tom českém národu jakoby strachy z existence. Jako uvědomění si a hlavně to sebevědomí toho národa. A na tom se hodně musí zapracovat, protože to sebevědomí nás postaví na nohy a budeme vlastně jakoby pilířem pro tu budoucnost. To cítím obrovsky, že tady se staví taková platforma ty budoucnosti, že pokud se srdeční čakra otevře, tak dokážeme spojovat vlastně. To srdce vlastně dokáže spojit a dokáže jakoby pochopit a bude to regulovat. Já to vnímám, proto ta úloha ty České republiky je teď takhle jako nasekaná až do té nejzaší buňky v každém těle, aby ta bytost se jakoby očišťovala. Je to někdy dramatický, je mi to líto, ale my jinak nepochopím. My jsme takový ty lidi, ona celá planeta je zavirovaná, ať je to mužský princip, ženský princip, prostě příroda. Všecko jsme měli jakoby v tendenci těch virů. A ty viry, než se vyléčí, je to právě tohle, že se vlastně musí nějakým způsobem to pročistit a tak dále. Takže budoucnost vidím dobře, jenom vydržet a věřit si jako, a zpevňovat svý sebevědomí. Tu lásku k sobě a k ostatním. To je jako ta budoucnost ty naší republiky a vůbec nás tady těch lidiček. Takže ta lekce nám měla přinést ještě větší očistu. Upevňování sebevědomí a jakoby zpevňování, kam patřím, kdo jsem tady, proč jsem tady, proč jsem se zrodil zrovna tady v České republice. Jako jo. Každý máme svoji jakoby karmický, určitý osudovej k tomu, že se narodíme někde, kde si to vlastně můžeme vyčistit a můžeme pochopit. A to. Takže hodně se tady narodilo duchovních lidí, hodně vyspělý duše, právě protože na nás je takový obrovský tlak a chtějí od nás potom další práci, protože nejenom
od nás, ale od těch všech lidí, abychom byli jako na to jádro úplně vyčištěný. Jo. Takže my to známe i, když kdo pracuje s energiema, tak to známe na sobě, co to stojí úsilí, co kolikrát nespíme, že jo, prostě jsou to nějaký určitý odbloky a už to chápem nějakým způsobem, ale musíme opravdu být tak na to ryzí ze sebe dostat, abychom byli připraveni na tu další práci a tak tohle. Tak to věřím. A můžu se zeptat ještě já, jak jste zvládli vy tady tu koronu jako v cestách? Měli jste nějaký... My jsme se taky prošli všema možnýma fázema. Od první fáze, kdy jsme teda se stáhli a vlastně provoz byl v podstatě jenom na dálku, až potom, kdy jsme pochopili, že vlastně nedá se nic dělat, musíme dál fungovat. I když třeba v částečném nouzovém režimu, tak jsme si postarali o to, aby jsme měli veškeré opatření, jakože teda měříme teploty a takové věci a další. Čili snažili jsme se té doby přizpůsobit, začátku teda ústraní, pak jsme se snažili přizpůsobit tomu všemu, co se tady děje, aby jsme mohli dál fungovat po všech stránkách. A ta závěrečná fáze v letošním roce, minulý rok, byl takový docela zvláštní, chaotický. V letošním roce jsme si řekli, že přesto, že teda už jsme se těšili, jak se posuneme dál a i po technické stránce chceme předělat stránky, už jsou zastaralý a chceme všechno zjednodušit, jak zlehčit. Pro nás technicky zjednodušit, tak i pro diváky zjednodušit. Tak jsme trochu jako posmutněli, že zase další lockdown a zase zastavení a tak bychom jako chtěli dopředu. Jo. A pochopili jsme to, že teda ještě jedno kolo prostě nějakého usebrání, uvnitřnění a dejme tomu odbloku nebo očistit, když to tak vezmeme, je to prostě očistit. To je to samé. Nicméně jsme se tak nějak, jako to jsme to přijali, řekli dobře, tak... protože se nemůžeme, dejme tomu, v rámci okresu ani navštěvovat, takže jsme řekli, dobře, tak teď nebudeme dělat velký gesta, velké věci, protože prostě to je v pořádku. doba prostě si to nevyžaduje, takže si připravujeme. Výborně, krásně. Snad s jarem, snad s novými energiemi nebo s rychlejšími energiemi uděláme konečně to, co plánujeme celý rok a plánuji i přibrat do cest nového člověka, manažer a taky moc si vám to zná přeju. Nějakého šikovného manažera z divákům, tak prosím, doporučte, protože prostě bych chtěla cesty, jestli budeme zdraví a živí, tak malinko ještě posunout. Výborně, trochu, přeju vám to z celého trochu srdce. Trochu zrychlit a zjednodušit. Jo, výborně, úplně. Nejenom technicky, ale celkově. Jo, vy si poradíte, vy jste šikulky, máte praxi, no. To je úžasný. Taky jsme si všem prošli, úplně všema fázema. Úplně přesně tak, takže na každých úrovni, na osobní úrovni, na pracovní, na soukromí a tak dále, že to prožíváme úplně celým spektru těch energií, ale myslím si, že jako se posouváme dál, že jo, že nejsme, že bychom, někdy to je těžkopádný, ale jak jsme se dozvěděli, v podstatě už se všechno mělo končit koncem roku. Ano. 21. prosince měl být konec těch represí, prostě těch lockdownů a tak dále, najednou se to vlastně natáhlo další 2-3 měsíce a proč? Ono to prostě je i planetárně, prý, jako bych nějak jsem odezřela, že Saturn, který vlastně jakoby drží ty energie toho, takže to chci posunout, ono to nejde, ono se nám to vrátí zpátky. Takže my jsme vlastně v kontextu jako bytosti celého vesmíru, že my nejsme odděleni jako lidi od vesmírných těch těles a tak dále, takže všechno nám ovlivňuje. Takže doufejme, že s tím novým jarním sluníčkem a to všechno, že přijde, vnímám, že to bude opravdu hřejivý, že každý čekáme na každý paprsek dneska, že jo, sluníčka. Takže už ty mrazy polevily a že už se nám opravdu bude jako lepší i tvořivě žít a jaro vždycky přináší novou energii jako beran a jako tohle, takže přejme si hodně síly, úspěchu a sluníčka, že jo? To určitě, ale i vám do cest. Říct, že přesto, že to byl nesmírně těžký rok, ten minulý rok, 2020, byl. Těžký opravdu ve všem, tak já pozoruju obrovský změny na nás, na všech, jo? Velký posuny, ať po soukromí stránce, tak jako celkově i po pracovní stránce. Takže musím říct, že
bylo to těžký, náročný, ale přineslo to své výborně. Ovoce. Ano, taky tak vnímám stejně. A to je podstatný si uvědomit. Jo, jo. A v podstatě není vůbec na koho se zlobit. A proč? Na prostě co? Bylo to nutné zastavení a přináší to své ovoce a to je důležité to přesně vidět. Tak, přesně a tak. Jestli na chvilku jsme prostě vypli Konzum, že jsme nemohli chodit po nějakých těch obchodech a tak. Já jsem zjistila... Jenom dobře. Hele, najednou ho člověk vůbec nepotřebuje. Já teda nejsem žádný velký nakupující teda. Já taky ne. Já se velmi rychle nudím potom, když jsem v obchoďácích a hledám cestu ven. Ale prostě chápu lidi, co prostě mají rádi tu hmotu a je jim tam dobře, to je všechno v pořádku. Jenom chci říct, že najednou člověk zjistil, jak málo toho potřebuje. Ano, ano. A zase na druhou stranu, jak moc potřebuje něco úplně jiného. Vztahy, žít vztahy. Jo. Tolik lidí říká, bože, já jsem tak sama. Říkám, tak nebuď. Pokud nemáš moc přátel, a to jsi zjistila až teď, vytvoř si nový přátelé. Prostě přesně žij, tak. Vlastně a tvoř. S kýmkoliv mluvím, každý říkal, já jsem během té doby zjistila, že ty vztahy jsou úplně nejdůležitější. Ano. A říkám, ano. A proto se to děje. Tak, přesně tak. Že my se máme vrátit od toho pozlátka k tomu nejcennějšímu, co existuje. Výborně. Vztah ano. bytostí lidí. Jo, přesně tak. Viď? Ano, že jsme živí bytosti, v podstatě my si doplníme tu energii nějakou radostí a tak dále a za chvilku nás to omrzí. No. Ale ten člověk, který je vedle nás jako živá bytost, ať je to zvířátko, cokoliv, příroda, to je synchronicita a tam to prostě proudí. Takže v podstatě to je důležité uzdravovat a ochraňovat přírodu. Opravdu mít soucit a to srdíčko na správném místě, abychom tvořili všichni a starali se i o to svý okolí. Jo? Když někdo potřebuje pomoc, být všímavý, být empatický, to je důležitý právě proto, abychom pomohli, jestli tady ten pán jde takhle, tak pomůžu takhle a takhle, nebýt bezohledný. Mm-hmm. To ta tvrdost, taková ta oddělenost, ta oddělenost prostě mizí a bude muset zmizet, protože jinak tady se nedá přežít vůbec. Na a tou vibrací, která se navibrovala, zrychlila, takže vlastně nemůžeme udržet něco, co postaru, proto to skončilo všechno takhle. No. Čili tam vidím obrovský posuny u lidí, že si uvědomili, jak jsou partnerský mezilidský vztahy důležitý. Ano. A přesně, jak jsi říkala, ty druhý bod, vztah k zvířátkům přírodě. Ano. To se taky hodně zlepšilo. Nejenom, že teda nemůžou do nákupních center, tak chodí do přírody. Jo. Ale spousta lidí řeklo, hele, ono je to lepší než ty nákupní centra. Ano. A ono prostě tak si obleču v obyčejný boty, tak. Ale prostě jenom zjistí, že mi to dává mnohem víc energie. Přesně tak. Začali sportovat víc, celý rodiny, běhat, že jo, to máme plný parky. Ano, o sebe, přesně tak, jo. A dýchání je život, že jo, takže v podstatě se v té přírodě fakticky uzdravujeme a je to krásně, když takže člověk... Takže tím lockdownem spousta lidí začalo tu přírodu docenovat. Tak, přesně tak. Jsem moc ráda. No. Jsem moc ráda. Je to opravdu, že se vyléčí a že ty věci opravdu se uzavřely. A tak budeme jenom tvořit. Slyšela jsem hodně mužů, kteří začali docenívat nejenom přírodu, ale i ženu, svoji manželku, když říkali, že vlastně tím, jak jsou zavřený doma a pracují vlastně na dálku, tak si uvědomí, nebo vidí to, přímo to vidí, jak vlastně ta žena pořád má spoustu práce, že doma nesedí a nemá nohy na stole, když je třeba doma s dítětem nebo s dvěma dětma, že najednou si uvědomí, kolik že ona si je. Fakt ani chvilku nesedne. Ano. A co vlastně, jak je zaměstnaná celý den. Ano, přesně tak. Tak jsem od mnoha mužů slyšela, jak si to tak díky krásný. Tomu uvědomila, jak ji konečně docenují. To je úžasný. Jak přehodnotili. To je probuzení i u nich, že jo. Ano. Se prostě probouzí ty muži k tomu, že vlastně přestanou být jakoby tvrdý i k sobě. Ono i někdy to je to, že šli z rodin a vlastně byli vychovány, ty nejsi chlap, prosím tě, nebreč, ty nejsi chlap, to tamhle tam, takže na takový ten výkon, na takovou tu fyzickou hmotu, ale o tom to není. Muž může být elegán, může to být rytíř, který vlastně se postaví za tu ženu a za sebe v podstatě, ale musí to být v jemnosti a v té kráse a ne v té tvrdosti. Že jo? Takže to se mi moc líbí a doufáme, že z toho ještě dožijeme, že budeme opravdu takový jenom tady jakoby plout jakoby ty dušičky a budeme si to užívat. Evi, já bych ti chtěla popřát stále tolik životního elánu, co máš, tak děkuji. Jak tě znám, tak si prostě takový sluníčko, děkuji. Které rozdává optimismus
A to slunce v duši, to je tak třeba. Je velice. A já si myslím, že teď si teda byla hodně vytížená, přetížená, protože všichni hledali někoho, kdo má v sobě prostě životní optimismus a který prostě neklesá na mysli a neupadá do depresí, když je něco jinak a neli hůř. Přesně. Takže tak. Ti přeju, aby si prostě stále měla tolik radosti. Moc děkuju. A slunce v duši. Děkuji. Aby ti tam stále zůstalo. Jo, to je krásný. Děkuji za pozvání. Je to vždycky příjemné u vás. To je krásná energie a vám přeju, ať se vám daří v cestách. Zasloužíte si to a já myslím, že máte dobrou prognózu jít prostě s dobou a ze vším a držím palce všem. Mějte se tu krásně a děkujem. Ty taky si měj krásně. Děkuji, ahoj. Papa. Ahoj.